Dobrý den. Proč jste tady zase? A vždyť vám ty vlasy ani moc neporostly, ne? Myslím, že to tak dívám. Podle mě je to dobrý. Vy chcete znova ostříhat? Znova. Jako znova. Toto jsme teď dělali před několika týdny, tak znova ostříhat. Určitě. Fajn. Fajn. To není problém. Určitě to není problém. Ostříhat znova. Mikado. Afinu. Zkrátit. Rozumím. Počkejte, já si... Tady nachystám své nůžky, aby dobře stříhali. Hřeben. Spray taky potřebujeme. Určitě ano. Tak jdeme na to. Tak, první si vlastně navlhčíme. Tady tímhle. Datum expirace. Koliká toho je dneska? Jaký rok? Au. O tom nic nebude. Na tom se nemá co pokazit, tak vlastně stranou. Jdeme na to. Necukejte se. Bude to bolet nám trošku. Takže navlhčit. Zalehčit. Tak. Teď rozčesat. Škudlí to? Nebuďte hysterka. Tak, ještě otočit. Zadu. Rozčesáme se zadu. Tady to nejde. Nebylo to taky kašlem. No. Tak, ležte se ke mně čelem, tady. Tak, výborně. A teď si prosím dívejte na mě, protože vás vidím nějak tvojima. Máte dvojče? Ne. Co tam bylo? Tak. Stříháme teda afinu, zkrátit narovno, zkrátit vlasy, o kolik? Tolik? Nebo měte, to je moc málo, to aspoň 5 cm, jinak to neudělám. 5 cm. Okay. 5 cm to bude tak plus minus. 5 cm. To by mohlo být jak ten hřeben. 5 cm. To je dobrý. Nic se nebojte. Počkejte, co? Mě to ukazujete za obrázek? Takhle chcete vypadat? Ale to vám nebude slušet. Neukazujte mi žádné fotky z mobilu. Já vím, co dělám. Už to dělám. Týden. Vím naprosto, co dělám. Tak, to potřebujeme stříhnout. Ještě si nikdo nepřišel stěžovat. Má stříhací technika je navíc legendární. Nějaké dělení pramenů do sekcí, to nepotřebujeme. Dáme i barvu, nabarvíme. Tak, střílené bychom to plus minus měli, ještě tady to trošku
seříznám ty konečky, jo, jsme stančili, opijám, tak, tohle technika double střih, stříhání pomocí dvou rukou, čím víc, tím líp, čím víc vlasů stříhneme, tím líp, to znamená, že se tak nevrátíte, bude to chvilku trvat, že vám to doroste, takže zase nějakou dobu neuvidíte. Což je pro mě ok. O, bolelo to? Nebuďte hysterka. Tak. A už je to dobré. No, já jsem si docela spokojená. Pát jako oškubené kuře, ale... Dobré oškubené kuře. Kvalitně. Hlavně kvalitně. Dáme tu barvu. Takže barvu. Jaký odstín? Takový odstín. Určitě. Dobře. Dávám tady ten odstín, protože máme jenom jeden. Tady ten, co mám v tom kelímku. No jasně, že teď je to bílé, ale až to uschne, tak se necháme překvapit, co je to za barvu. Takový dojem, že by to mohla být fialová. Podle vůně. Nejlepším. Tak, teď musím nadzvednout. Tak, musím pěkně od kořínku dát tu barvu. Nanesem ještě tečkem barvu. Až dozadu, dopředu, všude. Tak, teď to trochu stísnem a dáme ještě barvu, to bychom neměli odrosty, to bychom nechtěli. Tak, pěkně nám to kryje všude. Tak, ještě chvilku necháme, a jelikož tohle je magická barva, tak budete mít vlasy nabarvené za 3, 2, 1, už to je. Tak teď to opláchneme. Použijeme můj oblíbený spray. Tak, opláchneme. Opláchneme barvu. Češeme. Barva už nám slezla. Teda ten přebytek, že ona zůstala. To je barva. To je barvička, páne, to jsem nečekala. Tak, a teď to vyfénujeme. Tak, ukažte se mi. Pane, to je střih, to je barva. Zatím mé nejlepší dílo. Hned potom plašatém pánovi, kterého jsem navrhla na zeleno. Pane, to bylo něco. Tak. Já myslím, že mé dílo je dokonáno. A doufám, že se vám to líbí, protože už sem nepůjdete aspoň měsíc. Minimálně. Za mě dobrý. Za vás? To je... Zajímavé. Máme tam krabici na stížnosti, je tam takový velký box, je tam schránka, dá se tam hodit papír, tuška je tam, stížnosti tam. Potom je skartujeme, jasně, že nečtem. Tak za mě všechno. Doufám, že se vám čas líbí, doufám, že spokojenost. Krabice na stížnosti je u vchodu. Pokladna je tamhle. Kdyby něco, tak tady nejsem. Mějte se hezky.